Dobrý den, tentokrát ze Starého Hradska, místní části městysu Krucemburk. Jmenuji se Vojtěch Drdla, jsem realitní poradce realitní společnosti České spořitelny Fineza Reality. Rád bych vám nabídl ke koupi rodinný dům o dispozici 5+1, který leží na samém okraji místních rozsáhlých lesů. Pojďte se se mnou podívat. V přízemí domu se nachází kuchyň s plně vybavenou kuchyňskou linkou. Ke komfortu bydlení přispívají krásná kachlová kamna, která vytopí přízemí domu. Celý dům je také vytápěn ústředním plynovým topením. V roce 2002 byla dokončena rekonstrukce podkroví, podlahových krytin, koupelen a střechy. Dům je napojen na kompletní inženýrské sítě. V případě, že vás tato nabídka zaujala a chtěli byste dům vidět osobně, neváhejte mě kontaktovat na telefonním čísle 777 907 991. Přeji vám krásný den.